Tak co, už to tam je? Nevím, kde je. A tam klepni na to, no. Na nic? No, na ten halupu. Nic? Lupa. Nic, furt nic. Aha. Tak to nevím. Ještě tak to nevím. Tak co? Co nám dneska poslali? Tak se podíváme, co nám dneska poslali. Vidíme to? Vidíš to, pane? Nahoru? Jo. Na první. Prosečníci obsadili D1. Hele. Bašta. Superman, hele. Prosečníci už jsou na místě. Jejich revírem je D1. A jejich tempo je vražedné. Doustě. Zimíre. Dobře. Čtvrté místo. Jan Kadlec si Stepna ještě opravdu nikdy nezažila. Od rána jeho vědí. Podobí prosečníci. A začali hned bojovat. Nejen o 300 tisíc korun, ale také o přežití. 14 dní musí přežít v improvizovaném přístřeší a jen s minimem věcí. Jak si stavili svůj dočasný domov, to celý den samozřejmě sledovali kamery diváckých zpráv. Znáte Pata a Mata, že jo? Pravděpodobně vám je budou naše trosečníci hodně připomínat. No ale prosím tě. Tak jsme tady. Pojď, tak jsme tím to rozkotali. Jsme tady. Vyněn. Jdeme si pro Brno. Mílí tím Brno, tedy homožností. To se uvidí. Tak pojďme, překontrolujeme si, jakou zátěž mají sami. 4. Nesmí totiž překročit 1 kilo na 8, takže rozhodují opravdu maličkost. Jdu jednu botu, stačí. Jedna bota jenom. Šetři, no. A jak se říká, jak si kdo ustele, tak si lehne. Je důležité si k tomu spaní postavit přístřešek. Já, jsou ti kluci. Proč si sebou vůbec nějaké věci? Že je vytrhnou 5 kilo nezbytnosti. Že by přeci jen potřebovali nějaké ty vymoženosti? Vypadá dost pohodě ten tablet. Ale jdu pořádně stáhně. Ten tablet je v pohodě. Jejich první noc na 50. kilometru D1 můžete sledovat online na stránkách iprima.cz/trosečnici. No a teď už první úkol, který musí trosečníci pozor, během to přijde kužátka. Záludnost vymyslela a video nám zaslala kužátka. Jana Divišová. Pánové budou muset mimo jiné i tančit. Oh. Jana zase na oplátku získává tenhle krásný tablet. Já jsem si taky bude tančit na oplátku. Já bych dělala trosečníku za úkol, je to aby natrhali no. Dětinci vnučního kvíti. Spletli věnec no. A poté si ho dali na hlavu a zatančili s ním havajský taneček. Chlapci s lučním kvítím a v rytmu havajského tance. Tak jo. Určitě podívaná. Myslím, že pro pány to bude zajímavý úkol. Nezapomeňte, že úkol trosečníkům můžete poslat i vy. Pokud ho odvysíláme a zadáme našim trosečníkům. Já to si vyhodil tu sukni, hele. No, to bych si mohl použít. Kamaráde. Už se vyrobíme. Vyrobíme sukňu z pytla. Tyhle plachet tady.